dnešním díle adventního kalendáře se podíváme na jednu velkou neznámou. Trolejbusy, ty už v Praze jezdily a vypadá to, že se sem ve velké míře opět vrátí. Stejně taky klasické elektrobusy jsme v Praze již mohli zahlédnout. Co ale ulice hlavního města nikdy nebrázdilo, je elektrobus se čtyřpólovým nabíjením. Praha v dnešní době uvažuje o jedné takové lince, a to je současná 134. Ta menší oklikou přes Kavčí hory, Pankrác a Budějovickou spojuje Podolskou vodárnu a Dvorce. Jede tedy poměrně kopcovitým terénem a je jasné, že cokoliv než smradlavý, hlučný, neekologický autobus je na této lince vítáno. My si tu dnes nějak zvlášť dopodrobna nebudeme vysvětlovat, jak čtyřpólové nabíjení trolejbusů funguje. Za prvé, protože je to nadlouho a za druhé, protože tomu vůbec nerozumím. Nicméně vězte, že se s jeho pomocí dá zajistit mnohem efektivnější a rychlejší nabíjení akumulátorů. Oproti klasickým elektrobusům se tyto budou moct nabíjet přímo v nácestních zastávkách při výměně cestujících, což při vyšším počtu zastávek s dobíjecím zařízením může výrazně prodloužit dojezd elektrobusů. Čtyřpólové nabíjení bude fungovat dle standardizované technologie Upcharge, která má tu výhodu, že elektrobusy a dobíjecí stanice nemusí být od stejného výrobce, což může vést ke snížení celkových pořizovacích nákladů. A tím se dostáváme k jedinému negativu celého projektu, a tím je cena. On totiž takový elektrobus je o dost dražší než normální naftový autobus. A ještě k tomu vyžaduje nějakou tu infrastrukturu navíc. Oproti tomu následné provozní náklady jsou oproti autobusům zhruba desetinové. O projektu samotné linky 134 toho víme málo. Její proměnu schválila Rada hlavního města Prahy 14. září minulého roku. A hned na to měla firma Operátor ICT zajistit předprojektovou přípravu a testovací provoz měl začít v první polovině následujícího roku. Jak se ale koukám kolem sebe, o elektrobusech to není ani vidu, ani slechu. Tak uvidíme, jestli se podaří s novými vozy vyjet alespoň do roku 2030, což by tedy chtělo, chceme-li splnit naše závazky vůči Evropské unii. Buďme ale optimisty a doufejme, že elektrobusy budou Pankrác s Podolím spojovat dřív a my se toho hluku a smradu v dohledné době zbavíme.